Takže čau lidi, já vás vítám u semifinále mistrovství světa v rugby. A dneska si zahrajeme proti Austrálii. První zápas, ten zápas minule proti Tonze jsme vyhráli 25-9. A prvním finalistou se stali All Blacks, kteří porazili Jižní Afriku 34-7. Takže to ctí debakl. Ale teďka se vrhneme na náš zápas. Bude se hrát opět na Twickenhamu, takže očekávám, že si zahrajou fakt pěkně a že budu bojovat. A neprohrajou jako s Francií v závěru. I když Austrálie, ní jsem nikdy nehrál, takže nevím, jak to může dopadnout. Takže už by to mělo začít. A jsme tady tu. Teďka Rumunsko proti Austrálii. A teďka přijdou hymny a samozřejmě sestavy. Samozřejmě nám chybí zraněný Dimitru Malka, taky Fahe Sala, takže nevíme, kdo se ujmul útokové spojky. To se sami přesvědčíme teď. A ujmu se jí, nevíme zatím kdo, protože a Dimitru Dalca se nakonec vyléčil, tak to je překvapení. A pozor, přišla první chyba Rumunů, ale vyhrávají mol Australanů, takže mají balón. A teďka ještě štěstím vyhráli mol. A pozor, další vyhraný mol. A pozor. Rumuni se blíží k 22. Další skládka, už za desítkou. Tak. A pozor, pozor. Rumuni se povolovali jistě blíže k 22 metrům, což je teda prostě překvapení. A pozor! A tady chybná přihrávka a out Australanů. Ale pozor, Rumuni vyhráli i australský out, tak to je překvapení. A využijí toho! Ještě prozatím ne. Ale už by pomalu jistě to mohlo dopadnout. A Ian Kubán pokládá první pětku Rumunska v dnešním zápase v Austrálii, tak to je překvapení. A běží 17. minuta. A tady budeme mít konverzi. A to byla slabě. A pozor. Dimitru Dalca. A uviděl díru, kterou bohužel neprošel. Pozor. A tady přišla hned první chyba, druhá chyba a Austrálie se dostala díky tomu balónu a hrabání vraku, takže test nějak pro Austrálii, který proměňuje Blake Franklin. Pozor.
A další rabání v roku Rumunska, nevíme, co se to teďka děje. A zvolili si kop do autu. A jaká chyba? Rumuni chytili. A prošli aspoň do půlky. Ale teďka vyhráli Australané. Ale stejně kopou. A neprolítne to. A radši odkopávají pryč. Rumuné. Ale vyhraný. A teďka Rumuné vyhráli MOL. Pozor, přihrávka. A aj! Australané vyhráli balon a Rumuní opět jejich silný roj. A tady máme předhoz zbytečný. Ale Australané vyhráli, ale bylo to vyrovnané docela, takže... A pozor! Obrovská chyba! Naštěstí včas ještě! A máme tady další hrabání vraku, takže znamená to další trestňák. A Australané zvyšují a dokonce otáčí skóre na svoji stranu 6-5. A samozřejmě není všem dnům konec ještě. A tady hned včasná skládka a hlavně vyhraný MOL Rumunů. Ale zase. I když byla chycená přihrávka Australany, stejně vyhráli MOL Rumuné, takže... A Rumuné se blíží k pětkovišti. Za druhou pětkou v dnešním zápase. Tak co se stane? Pětka to bude nebo nebude? Ještě ne. Ještě. No tak. Naštěstí vyhraný MOL. A je to pětka. Inaku Balan svoji druhou pětku v zápase pokládá. A to znamená, že Rumuni se opět dostávají do vedení 10-6. A neproměněná konverze opět. A máme tady opět. A obrovská chyba. A máme další hrabání vraku, ale už máme tady konec poločasu, takže přijde jenom jeden trestňák a už bude konec. Ale nedávají trest nějak do konce. A tím pádem Rumuni vedou po poločase 10-6, tak zatím je to hodně vyrovnaný zápas teda. A podíváme se na střídačku. Budu střídat. Tří čtvrtku. A druhou zadu. A asi... I rváčka jednoho, což... Budou tři střídání. Výkop. A hodně daleký. Přišel rumunský aut a Austrálie hází. Bohužel nadkrátko.
Už puš, puš, puš. Rumuny už opravdu nemůžou. A collapsing wall máme, takže tím pádem bude kop do autu Austrálie. Ne moc daleký teda. A opět tak krátko, takže jako kdyby to byl australský přímo záměr, aby... No je tady další kolap smolu a tím pádem Australia nebudu kopat na venku a taky, že se tak stalo. A Blake Franklin dává kop. A stav je 9-10, takže Rumuny už mají, asi mají trošku na mále, dá se říct. A je tady out Rumunska. Rychle rozehraný. A vyhraný mol Rumunska, takže... že jede se dál. A pozor! Tady pětka Mythical Lupeje, což je pilíř, tak to je teda hodně dobrá pětka. A máme tady konverzi. A možná, že bychom jí mohli dát. Ale nestalo se tak. Bohužel. Ale vypadalo to nadějně docela, to já musím říct. Nevadí. Jdeme dál. A chyba. Naštěstí opět vyhraný mohl Rumunska, je vidět, že Rumuné mají opravdu silný roj. A podívejte se. Aj, tohle byla chyba, tady už se nemělo asi přihrávat. Ale bohužel ani teďka, a byl tam offside. Do prtele. Do prtele. A výborně. Bohužel ještě. Austrálie se teďka snaží vyhrávat. A teďka offside Rumunska a v 60. minutě půjde další trestňák, který proměňuje Blake Franklin. Stav 12-15. Rumuny musí teďka hodně zabrat. Rychlý out. Přišel. A pozor! Teďka nepřišla pětka, ale Rumuné vyhrávají mol a tím pádem můžou zahrát další akci. Ale bohužel ještě nic nepřišlo. A Halvík, Rumuné se hrávali v raku, ale není to možné, protože tohle není asi pravda. A tohle bude kop do autu. Ale samozřejmě rychlý.